Tak krásný dobrý den, já zdravím všechny diváky Skutečného života a rád bych vás přivítal u dalšího pokračování s mými hosty. Mým dnešním hostem je Pierre Lachaise, já tě zdravím, ahoj. Dobrý den, ahoj. Pierre asi není nutno představovat. Já bych začal možná, upřímně jsem si nikdy žádný vysílání dopředu nepřipravoval s nikým. Nicméně tebe sleduju už roky a je pravda, že nemám na tebe nějaký otázky ve smyslu toho, ty jsi tamhle říkal a mě by zajímalo, jak jsi to vlastně jako myslel, ale spíš to uchopit jako možná drobný takový jako témata, o který bychom se třeba mohli pobavit. A jedno z nich mi vychází, aniž bych teda zaznamenal, že si o tom kdy vyprávil, spíš vychází z vlastní praxe a začal bych tak jako povrchněji a uvidíme, kam nás to zavede. A to je, jaký je třeba tvůj názor nebo pohled na to, když se vlastně terapeutem anebo někým, kdo pomáhá lidem, stane někdo, kdo je nám jako příbuzný, anebo ve vztahu. Jo, často jsem se setkal s tím, že třeba kamarádka nebo moje maminka nebo můj přítel se začne věnovat nějakým tady těm jako naukám a podobně a začne mě vlastně jako terapeutizovat. A já jsem si všiml, že v průběhu času, tím, že mám pocit, že u toho člověka, tím, že to je můj kamarád nebo blízký, tak já tam nemám takový to jako, že to nemusím všechno brát, co kdyby náhodou, jo? Protože to je můj blízký, že to vždycky myslí za každých okolností dobře, že tam chybí nějaký takový jako mezi tím prostor, kdyby si řekl, co když to jsou jenom keci, nebo co když, ještě takový další uvažování vlastně o tom. A všiml jsem si, že to kolikrát fakt způsobuje jako mnoho problémů u těch lidí, právě protože tam možná nemají ten určitý odstup u toho jako cizího člověka nebo takhle. A spíš to jako napáchá víc škody než užitku kolikrát. Myslíš si, že dokáže ten člověk některý být opravdu natolik nezaujatý a pomáhat vlastně jako profesionálně nebo profesně svýmu třeba příbuznému nebo partnerovi, tak aniž by to bylo podvědomě, jak se mi to jako hodí třeba, trošku manipulace tam a tak? Hele, já myslím, že jako obecně v té terapii tady to prostě platí jako pravidlo. To znamená, pokud jsem s někým příbuzný nebo v přátelském vztahu, tak analýza je tabu. A myslím, že to smysl má. Já vzhledem k tomu, že jsem moc neměl nikdy rád tyhle pravidla, tak jsem během své praxe několikrát zkusil jako tohle pravidlo prostě nerespektovat. A nikdy se to neosvědčilo. A myslím si, že ten hlavní důvod je ten, že terapie nebo nějaká analýza je vlastně opřená o určitý stupeň nezaujatosti. A to je vlastně to, co ty si řekl v tom smyslu. Je to člověk, se kterým nejsem ve vztahu, myslím, ani přátelským, ani příbuzenským. Tudíž tam jsou dvě úrovně. Jo. Jedna úroveň je míra nezaujatosti, je určitě vyšší. A druhá, je to takový zvláštní, ale myslím si, že i míra určitý, až je to řeknu tak hloupě, jo, povinný úcty, kterou mám k lidem, který neznám. Protože lidem, u kterých se dá říct, ano, máme přátelský vztah, tak bychom mohli říct, že vlastně můžu překračovat hranice relativně volně a to, co bych si nikdy nedovolil u člověka, kterýho neznám, si úplně v pohodě dovolím u svýho kámoše. No ale to potom znamená, že zase jsem spíš zaujatý, než nezaujatý. Jo, jako, takže já si myslím, že tohle pravidlo je moudrý, vychází ze zkušenosti a každý, kdo si myslí, že ho nemusí respektovat, dřív nebo později na to narazí. Souhlasím, mám podobnou zkušenost, kde vlastně mě to bylo přínosem, protože to zkoušelo mě pochopitelně právě v rámci té zaujatosti. Jo, když jsem zkoušel být opravdu až tak nezaujatý, což je, že třeba podáváš té partnerce třeba opravdu rady, které vedou k tomu, aby ti kopla do prdele. Jo, protože by to pro ní evidentně bylo nejlepší řešení. Jo, takže tohle jsem tam jako trénoval v uvozovkách, ale z průběhu času jsem si uvědomil, že spíš tam naseká člověk víc těch jako bloků a odporů. Jo, že kdyby to býval řekl někdo jiný, tak by to dejme tomu ten přítel nebo ta partnerka úplně v pohodě vzala. Jistě. Jo, ale protože to říkáš zrovna ty, tak tohle teda je tabu, to zasuneme někam jinam. A počkám pár let, než na to tak jako pozapomnu a pak to někdo řekne a pak to začnu třeba brát vážně. To je takový to, no, určitě. Ty situace, ti to říkám 15 let, no ale říkáš to ty. Takže určitě to a hlavně jako skutečně ve vztahu, vztah není o tom, že by navzájem se ty lidi mohli analyzovat. Jo? Oni si dělají jinou službu. Oni, ta služba, kterou si vzájemně poskytujeme se svým partnerem, je to, že s ním jsem. Já nejsem s tím člověkem, který tady ke mně přichází na analýzu. Ten se tady zdrží hodinu, hodinu a půl a já ho pak půl roku nevidím. Když mi začne psát maily, už je to složitější situace,
A jsou i situace, kdy prostě dám tomu člověku najevo ne, přenášíte na mě nějaký svůj obsah, řešte si ho sám. Mm-hmm. Jo, když mi někdo prostě začne v sobotu a v neděli bombardovat SMS-kama, tak jsem schopný ho poslat celkem jako energicky do háje, jo? Protože prostě tam právě platí to, jistě, můžeme spolu řešit velmi intimní a jemný záchvěvy vaší duše, ale žít s váma nemusím. Jo, zatímco já se svojí partnerkou žiju. Proč bych ji analyzoval? Tyhle ty dvě věci je dobrý fakt rozlišovat, protože když budu toto uplatňovat ve svém partnerství a začátečníci to vždycky dělají, tak zjistím, že prostě jako tam, kde původně byla jenom jako lehký nesouhlas, tak je těžká averze, která prostě skončí úplnou jako může dojít k nějaký nepříčetnosti, jo, nebo nějaký opravdu jako, jak se tomu říká dneska, to je jako ta porucha, co má už dneska 90% lidí, alergie. Může se dojít k alergii, jo, a pak už stačí jenom, to téma se jenom jako vynoří. A reakce je alergická a myslím si, že celkem pochopitelně. Mě to ještě napadá, že dost velký problém je i asi možná nutnost, i když nutnost je blbý termín, ale přece jenom, jo, ten člověk, který se odevzdává, dejme tomu rukou toho terapeuta nebo takhle, tak asi v něm pravděpodobně vnímá nějaký typ autority. A nemyslím si, že to je úplně na škodu. Jo. Asi plus minus by tam měl mít důvod, proč zrovna za někým si jde o tu radu nebo takhle. Když je to samozřejmě přehnaný, tak to už je zase jako druhá stránka v rámci nějakého přílišného obdivu nebo takhle. A to často se taky v těch vztazích vytrácí, že tam vlastně takový to, já tě znám, ty chodíš na ten záchod, ty seš takový ten, jistě, no. Že tam není, co ty bys mi měl vlastně jako radit, že to i ztrácí tu hodnotu, i kdyby ten člověk eventuálně, dejme tomu, i snad nezaujatě jako předával, tak to ne, těžko padá, ne, vypadá na tu úrodnou půdu, protože no jo, to víš, že jo. Já jsem si říkal, že přece jenom jednu historku bych jako přesně, a myslím, že se přesně týká tady toho, protože vlastně ta ambivalence, to není jako jednoduchá situace a myslím si, že do vztahu vyloženě patří. Jo. A já si pamatuju, že jednou, teda není to jako moje historka, když bych rád u toho byl. Vypráví se, že když existoval ten Geronimo, tak vlastně to byl fenomén sám o sobě a mám trochu pocit, že by se to klidně dalo srovnat s tím, když někde po té Judeji putoval ten Kristus, ten Ježíš. Jo? Že si myslím, že taky musel vyvolávat velmi ambivalentní reakce. A říká se, že psal to, myslím, ten Forrest Carter, jo, v tom svém životopise Geronima, který se jmenuje Odvedu vás do Sierra Madre. A doporučuji, to nevím, jestli to znáš. Já jsem to slyšel, dokonce to je na YouTube jako naposled. Jo, jo. A tam je právě jeden moment, který se mi zdál neuvěřitelně právě z tohohle pohledu zajímavý. Existoval tam chlapík, který se jmenoval Tom Horn. Ten Tom Horn byl vlastně napůl, on byl běloch, ale byl vychovaný mezi indiánama a on byl vlastně něčím, čemu ten Jung by řekl transcendentní funkce, to znamená ten most mezi světem indiánů a světem těch bílejch. Dokonce vlastně ten Tom Horn byl samozřejmě, on každý, kdo načichne tím indiánstvím, tak nakonec to fakt táhne víc k tomu indiánství, jo? Protože je tam něco zdravějšího, ličtějšího, šťavnatějšího, prostě, jo? Je to víc jako o tom životě. A on nakonec, myslím, že skončil zajímavě, ten Tom Horn, i ty bílí na něj upekli nějakou boudu, takovou prostě fakt jako, byla to opravdu podlost. Oni sami někoho zabili, ale jemu to hodili na krk a za toho pak soudili ty, kteří tam toho zabili. Jo? Jako, skutečně jako velmi běložská záležitost. A on to věděl, pak už se s nima ani nebavil vůbec, ani jim nic nevysvětloval. Jo? Prostě nechal, já ti říkal, já, je zbytečný, co já vám budu tady povídat. Stejně si uděláte to, co chcete vy. Věšeli ho a říká se, že když šel na tu šibenici, tak si zpíval. A zpíval si píseň ve smyslu těším se na tu chvíli, až na ty vaše ksichty už se nebudu muset koukat. Fakt zůstal indiánem, jo, v tomhletom smyslu. Nebo spíš jako přerodil se, přerostl v toho indiána. A tenhle ten Tom Horn z tohoto důvodu byl člověkem, kterýho se ten někdo, kdo to vypráví, nebo je tam nějaká figura, která prostě zkoumá, možná, že to je dokonce i nějaký ten voják, který má za úkol toho Geronima lapit a zabít. Ptá se toho Toma Horna.
Jak by to ty Apači vnímali, kdyby Geronimo byl mrtvej, kdyby jsme ho zabili? A ten Tom Horn se jako zamyslí a říká, no, na jednu stranu, oni by byli rádi. Jim by se hrozně ulevilo. Protože ten Geronimo, on je jejich chodící svědomí. On jim manifestuje všechno, v čem se lhali. Protože ten Indián, který vidí, jak mu umírá hladem rodina, tak prostě si oblíkne tu uniformu toho amerického vojáka a jde dělat do té armády a přinese těm dětem a té ženě to jídlo. Ale Geronimo tohle nikdy neudělal. Takže pro něj on manifestuje jeho selhání. On ví, že selhal tváří v tvář prostě tomu teroru. Takže kdyby Geronimo umřel, tak Apačům se ohromně uleví. Zmizí tady to memento prostě, který nad nima visí. Na druhou stranu by byli strašně nasraný. Protože to je jejich Geronimo prostě. To je jejich obraz, to je jejich modla. On reprezentuje všechno, po čem toužejí. On reprezentuje všechno, o čem oni sní. Takže, když se takhle ptáte, na jednu stranu by se jim to moc líbilo a na druhou stranu by se jim to nelíbilo ani trochu. Jo? A to je, myslím, to, v čem se pohybujeme, když jsme ve vztahu jakoby doma. Jo? Proto jako tvrdím, že v tom vztahu můžu dělat to, že v něm jsem. V něm prostě jsem. Ačkoliv si můj klient může představovat, jaký by to bylo, kdybych byl jeho, že to ženská, kdybych byl jako její třeba manžel, ty chlapi často mě furt tahají na pivo, ať jdeme si prostě sednout a pokecat. A to je vlastně, to patří do toho, jo? On vlastně taky říká, staň se mým přítelem, jo? Ale já jsem za tu celou dobu, co to dělám, tohle zažil 4x. A není to proto, že ten člověk to chtěl, je to proto, že ta konstelace taková je. A ten člověk prostě už jako přichází s něčím, co tam jako je naladěný, jako kdyby tam možná i karmicky bylo něco společného, to prostě člověk nerozhoduje. Hmm. Takhle ty věci jsou. Takže myslím si, že ten Geronimo je něco jako ten manžel nebo jako ta manželka, jo? Jako, když ta vaše manželka umře, no to by bylo skvělý, prostě Ježíš, ale ono by to bylo vlastně hrozný. Jo, jo. Jo, jako ta určitá část naše, a myslím si, že to je ta povrchní část, nebo povrchnější, ta jako... Proto si myslím, že i toho Ježíše museli ukřižovat. Jo. Museli jim strašně líst na nervy. Ale už druhý den si říkali, víte, jak on to říkal tam to s tím otcem a s tou matkou. Tak proto se vrátil asi možná, ne? Ten třetí den. Já nevím. Tak moc chyběl. Já myslím, že to je ten konflikt, ve kterém jsme často, jo, že vlastně ta povrchovější úroveň jakoby vlastně banalizuje tu naši existenci. A ona pro ní je fakt ohrožující, když vystupuje ta bytostná, ta hluboká, jo, ta skutečná. Je to, čeho se vlastně dotýká, mě fascinuje ta představa těch lidí. Tady je vlastně jako jedno, jestli by to byl ten muž a ten kamarád vlastně, nebo ta žena, ten partner, kdyby jsme počítali toho muže jako toho terapeuta. Že vlastně jako soužitím s tím daným člověkem, s tím terapeutem, léčitelem, šamanem, že to by vyřešilo všechny mé starosti. Jo? Že to je asi pravděpodobně ta nejčastější představa jako toho. Vlastně budu mít terapii non-stop, to jsem za chvilinku vlastně jako hotová. A myslím, že to tak je, že za chvilinku fakt bude hotová. Přesně. Akorát trochu jinak, než si to představovala. Ty jsi zmínil toho Geronima, což je zajímavý. Já jsem si úplně přesně vybavil tu situaci, kdy jsem ten příběh vlastně slyšel poprvé, protože ty si o tom mluvil několik, já říkám, tak to bych si mohl najít a mě vyhovuje víc, prostě když to poslouchám, já to mám jako radši, než to, já čtu pomalu a naprd a tak. A pamatuju si do teďka, jako když tam byly určitý úseky, já jsem se doma zavíral v autě, protože jsem brečel, ale jako opravdu jako upřímně a teď jsem neměl jako, nenapadlo mě, jak bych to někomu vysvětloval, že opravdu auto ho pláču. Víš, jako že někdo, tyjo, neboj to jako, toho nebolí, když ho brousíš, nebo takhle. Tak vždycky úplně to na mě přišlo, jak jsem se zabouchl jako do auta do takový dodávky na škyslí, kterou jsem zrovna v tu chvíli opravoval a měl jsem tam do svý soukromí na té dílně. A docela dlouhou dobu. Naštěstí jako, to byl jenom takový jako nápad, který hned jako jsem si dementoval sám, že bych si nechal postavit Geronima vytetovat. Jo, že by to pro mě jako reprezentovalo opravdu ten archetyp toho kouzelníka nebo toho šamana. Pak jsem jako, myslím, trošku zmoudřel, že si myslím, že takovýhle opravdu jako osobnosti
žijící asi není úplně modrý si tak jako dávat na furt na tělo. Takže doteďka dodržuju, že všechny mé obrázky jsou vlastně filmové postavy, jo, že stvárňují skvěle ten archetyp, ale jako by neexistovaly. Přijde mi to daleko jako rozumnější, takže to nemám s tím jako spojený a ten příběh je fascinující. Asi mě tam nejvíc zasáhla ta situace, kdy oni jsou v nějakém tom průsmyku a myslím, že nějaký starší indián už jako ví, že by je zdržoval a vlastně obětuje v podstatě sám sebe, ano, v tom, že já vím, že končím, pro vás všechny bude vlastně jako lepší, když nebudu pokračovat s váma a já je tady aspoň jako zdržím, což si myslím, že ve finále ani vůbec nemusí mít ten efekt, jo. Kdyby to stálo za to, že vím, že je zdržím, tak mi to ještě dává ten rozum, ale já se pokusím je zdržet, pravděpodobně to k ničemu nebude, ale klidně za to položím svůj život. Jo, ano, to byla taková pasáž, kde úplně aha, tohle, my jsme opravdu hodně bokem od tady toho něčeho, co nám může připadat naprosto šílený, ale pro někoho to může připadat jako naprosto iracionální rozhodnutí, jako, ano, že, ano, jako co jiného bych přece měl dělat než toto. Ale víš, co je ohromně zajímavý, vlastně, že tady to, řekněme, že to je hodně indiánský, jo, o čem teď mluvíme. A když, a to je skutečně mě na tom, přesně jak jsi to řekl, tak jsem si to uvědomil, jo, že Amerika je země, ve které se zrodilo něco, čemu říkáme pragmatismus. A ten pragmatismus je tomuhle vlastně velmi podobný. Ale není to totéž. A je to vidět, a to si člověk musí potom to rozlišení najít sám, jo, v čem to není totéž. Existuje ten film, mně se teda taky hodně líbil a v tomhletom momentě mě to vlastně taky dojalo. Dobrý Will Hunting. A tam je moment, že jo, tam je nějaký genius vlastně, který žije v asociální partě a on právě v jistém smyslu jeho postoj je sentimentální, protože ačkoliv jako má ty schopnosti, které by mu otevřely celý svět, tak se drží party prostě, jo? Protože parta pro něj znamená vlastně domov. A má toho kámoše, který a teď jsou různý konflikty, že jo, který tam prostě probíhají a v jeden moment, ten mě tenkrát, když jsem to poprvé viděl, přesně takhle zasáhl. Ten jeho, oni spolu bourají, dělají na nějakých bouračkách, že jo, tak tam bourají ten barák a teď mají pauzu, pijou to pivo a ten jenom říká, tak co, jako co budeš dělat, jako jedeš za ní, jako za tou ženskou, že jo. Ne, asi ne, jako se na to kašlu. A co teda budeš dělat? Tady nějak tak, jako ne, on tady spolu bourat tohleto. A on se tak na něj zadívá a řekne mu, ty, jako my jsme prostě pitomci, ty jsi vyhrál v loterii a ty si odmítáš vyzvednout tu výhru. Pro mě nejlepší moment je, když zastavím tím autem, když jdeme jako pařit a jdu tě vyzvednout v tom tvým bytě. A vždycky si říkám, on tam nebude. Už konečně jde svojí cestou prostě. A pak mu říká, jestli tady, jak ty říkáš, že spolu jako ze stárnem budeme mít ty pupky, ty děti a budeme chodit na baseball, tak já tě zabiju. A to je vlastně v jistém smyslu, že jo, je to velmi podobný, jako v Evropě to máme jinak, jo. Jako někdo se vzdaluje vibračně, tak ho chytnem za nohu, počkej, jako jo, kam jdeš, co blbneš, buď tady s náma. Jo, v Americe řeknou, kamaráde, seš orel, který má lítat prostě, jako na nás se vykašli, prostě běž. Myslím si, že to vypadá úplně stejně vlastně, jako ta příhoda, kterou jsi tady líčil, jo. Já si myslím, že ten rozdíl je v tom, že ten motor toho amerického pragmatismu je ambice prosadit svoji vůli. Zatímco tady to, ta příhoda, kterou si tady líčil, je vlastně, je tady něco víc, než je můj život nebo tvůj život. Je tady kmen. A ten kmen je to, co je hodný péče. Ten kmen je to, pro co já se tady teda teď obětuju. Protože vy dojdete o 1 kilometr dál a ono to bude pro ten kmen mnohem lepší. Zatímco tady ten mu říká, buď sám sebou, běž do té firmy prostě, na nás se vyser prostě, jo. Jako, ty to dáš. No, ono to vlastně je hodně podobný. Proto jsem si říkal, že jako americký pragmatismus je vlastně stínový obraz indiánství. Protože ty Američani samozřejmě
tam Manitou jako vládne velmi mocnou rukou. Akorát, že na ty lidi to dopadá stínovou stranou. Mně přijde zajímavý, že i proto to je podle mě jako v tom týž prostoru. Jakoby i ten prostor sám o sobě vlastně jakoby operoval s tím typem té energie a tu nemůžete vygumovat. Jo? Ona může ale změnit formu. Jo? Že tehdy ano. Se projevovala opravdu takto, no tak se projevuje v tom stínu pochopitelně. Jo? Ale projev je tam vlastně ten týž. Možná ta síla je v podstatě intenzitě. Ano. Ta síla je vlastně stejná. U toho Huntinga, mimo jiné, taky jeden z mých oblíbených filmů, asi jsem ho viděl taky víc jak 100krát nebo takhle, opravdu fascinující příběh. Člověk se snadno, třeba z mojí minulosti, jako fakt jako žije do té role toho rebela, co mám tam vlastně jako je ten průserář, ale přitom s nějakým nadáním, o který možná tak jako člověk podvědomí jako tuší, že ho tam třeba má, anebo touží ho tam jakoby mít, taková pohádka v podstatě. Ale moc hezká, mi to napadlo, že vlastně ta nejpodstatnější část je právě ale to, že on byl v tom kmeni, který by tam podle mě reprezentovala ta asociální parta. Jo, že to bylo vlastně toho, ty ho naučili to nejpodstatnější. A on se tak dlouho vlastně zdráhal tomu jít tou cestou té výjimečnosti, což mu nabízel ten pragmatismus vlastně. Jo, to bylo vlastně zástupce toho, my ti ukážeme, všechno tady je připravený, jako nesmíš plejtvat pro blaho lidstva, nic toho vlastně nezajímalo, až dokud ho ta parta vlastně nevykopla sama. Vlastně tím samým směrem v podstatě, nebo ne tím samým, ale svým. Protože on pravděpodobně mezi tím musel, nebo byl tlačený, nebo nucený najít nějaký kompromis. Mám pocit, že on v té partě po celou dobu se stejně necítil úplně sám sebou. Jo, měl tendenci tam jako patřit, jakože to je přece, ale přece jenom jako dospět, že jo? No ono je to těžký, protože vlastně ten člověk, a myslím si, že to je příběh mnoha lidí, který třeba mají trochu výjimečnější nadání, že oni jsou opravdu hodně osamělí. I on byl vlastně osamělý a myslím si, že pro něj jako to, kde přestal být osamělý, byla právě ta ženská. Ta mu rozuměla a rozuměla mu mnohem víc i než ty kámoši. Ale tam je vlastně, já si myslím, že tam je ještě něco jiného. Tam je ještě to, že on se vlastně bojí se otevřít. Otevřít se vlastně v tomhle prostoru je rizikový, protože to vlastně znamená, riskovat nepochopení, odmítnutí, odsouzení. A to je prostě permanentní moment. Jakmile někdo je opravdu otevřený, tak bohužel první, co z něj vylejzá, je stín. Logicky. A bylo to i v tomhle případě, že jo? On vlastně věděl, že by měl se odevzdat. A chlapi, myslím, největší problém jako muže je odevzdat se ženě. Jak by to ten chlap mohl udělat, že jo? Když je to kráva. Aniž by ztratil své mužství ještě na Aniž by ztratil své mužství, ona ho bude kastrovat, ona ho bude manipulovat, ona ho prostě jako ovine nějakou pavučinou prostě svojí jako pitomí péče. Na to, to je vlastně zase jsme u té ambivalence. Jo. Je to v tom chlapově je pes, který by potom toužil a vlk, který z toho má hrůzu. Tam ještě napadá, já nevím, jestli to v tom ději jakoby souvisí, ale asi to tam nějak jako plus minus bude dějově k sobě. Že on za prvý tu ženu, což by mohla reprezentovat tu animu asi pravděpodobně, že jo, tak ji potká v baru a potká ji tam díky tomu, že tam je s tou partou. Že jo. A od té doby si myslím, že se rozjede v podstatě i to, že se mu ozývá ten potenciál, by se dalo říct. Ve formě toho, že ho lidi upozorňují na tu výjimečnost. On si úplně tak vědomý není. Jo? Což taky bývá častý, že všichni ji vidějí, ať kamarádi, tak vlastně tady ty protagonisty toho, kudy by měl. A on sám vlastně o sobě pochybuje. Nebo si myslím možná v rámci zachování toho, aby unes tu zodpovědnost té výjimečnosti, kterou tam jako reprezentuje, tak ji vlastně snižuje, že si ji nepřipouští. Jasně. Aby nemusel jako vlastně si uvědomit, co ho čeká. Jo. Takový to, ty jsi to taky někdy zmiňoval, myslím nějaký přednášce, takový ty lidi, co čekali ty velké věci v té historii, jak bejvali vlastně jako děti takový, jako by to čekali, tušili jako. Co se pro ně chystá, jako u maminky zatím načerpat tu sílu jako do toho, co vlastně jako přijde. A navíc, že jo, tam v tomhle případě je jako ta asociálnost toho, že on vyrůstá bez rodičů v tom nějakém pasťáku nebo kde a je terčem dost silný agrese, což si myslím, já bych řekl, že kdybychom tady měli mluvit o archetypu, tak by to byl archetyp božského dítěte. To by byl archetyp božského dítěte, který se rodí samozřejmě s ohromným potenciálem, ale prochází podobně ohromnýma příkoříma a nebezpečenstvíma, protože to je vlastně ten archetyp, k němu to patří vlastně. A pak mě tam vlastně, a když jsem to viděl, tak tam je samozřejmě ještě jedna věc jako zajímavá, a to je ta, že já nevím, jestli, já když jsem to pozoroval, tak jsem si říkal, počkej, já tohle tu
tuhle zápletku já od někud znám, protože ta zápletka, kterou ten film začíná vlastně, je o tom, že on jde dělat uklízeče, že on má, že ohromný nadání, myslím největší v nějaký té abstraktní matematice, že jo. Mm-hmm. Tak tam, to je něco, kde většina lidí skončí u nějaký velký násobilky a jak se přejde na nějaký A plus B, to celé na druhou, tak v podstatě tam já už jsem dávno jako jenom koukal na to a nechápal jsem nic. Tady ten člověk je jiný, že jo, ten to má prostě otevřený, pro něj to je jako, jemu to jde samo. Mm-hmm. Jde uklízet na školu, kde se tohle učí. A když tam prostě ten profesor zadá ten úkol, který mu přijde, že na to nikdo z těch studentů jako nemůže přijít, je to výzva, tak si teda namáhejte ty vaše makovice, že jo. Tak on na to koukne, je to tam někde na té chodbě, že na tabuli, a jak tam vytírá tu chodbu, tak to jenom prostě tam takhle jako napíše, že jo. Pak je tam ta zápletka velmi americká, že mu řeknou, co to tam čmáráte, a pak zjistili, že tam on dal to řešení. Navíc to byl úkol na celý ročník. Přesně pro tak. Pro ty nejlepší jako, s velkým bonusem. Pro ty, jako, kdo jako teda jsou na takzvanou tu nějakou medaili, prostě zase přesně. Hodně americký. Ale ta zápletka je tradiční buddhistická zápletka, která se objevuje, pokud vím, v Diamantové sutře, aspoň tam jsem se s tím setkal, kde vlastně mistr, opat nějakého kláštera, a nositel té moudrosti, on je ten, kdo má vlastně ten grál, by se řeklo, už odchází a řekne všem těm adeptům, co jsou v tom klášteře, napište, oni mají takový ty básně třeba 2, 3, 4 verší, kdy máte vyjádřit poznání, ke kterému jste dospěli. Napište tady ty svoje, jakoby ty plody té vaší práce. No a já uvidím, který je nejlepší a tomu předám medaili. Tu, vlastně tomu, tu moudrost. Že? V tomhle případě to není teda medaile. Bych řekl, že to je ten trochu rozdíl, i když kdo ví, jaký ten rozdíl vlastně je. Že? Ale ano, to bude ten, to po mně převezme. A všichni jdou domů a říkají si, to nemá cenu, vůbec se o ní snaží, teď víme, který to je tady ten je z nás nejlepší a ten to napíše prostě jako, to je on. My... No a tam je chlapík, který to vypráví celý, a který tam právě zametá ten dvůr. A jen to zametá a vidí tu, myslím, že sutra tomu oni říkají, tu sutru, kterou tam napsal tady ten chlapík, tam je něco ve smyslu, že to mělo být o duši, moje duše, o duši a o tělu, jo. Moje duše je čistý rám, čistý obraz, tělo je obrazu rám, každý den ten rám poctivě utírám, jo, něco takhle. On tak na to kouká a napíše, kde je rám, kde je obraz, kde, jo, aby na ní nesedal špinavý prach, to tam, aby na ní nesedal špinavý prach, kde je rám, kde je obraz, kde je prach, proč utírat něco, co není. Napíše tenhle. No a přijde prostě, že opat, druhý den ráno na to kouká a říká, kde je tenhle chlap? Jo, jako, protože tomu to předám. No a ještě tam je zajímavý, že tam už je takový příběh, vlastně v něčem je to jako ten týž příběh, jo, protože někdo okamžitě za ním jde, za tímhletím metařem a říká, okamžitě uteč, okamžitě se seber a prchej, že ti jde o život. Jako, jo. A vlastně, proto když jsem se na to googlal, jsem si říkal, to je zajímavý, jestli oni to vědí, že čerpají vlastně jako z tradiční literatury, anebo jestli je to natolik archetypální situace, která patří do toho archetypu toho božského dítěte, že si to vlastně přečetli z toho prostoru. Jo. Ono je to svým způsobem jedno. Jo. Ale tohle mě na tom příběhu zaujalo. Já tam vidím nějaký určitý spojistosti. Já jsem si vybavil takový ty 36 komnat Shaolin a tady to jsme jako děti obtočili milionkrát jako dokola. Si pamatuju i ty jména těch jako mnichů, co tam chodili. Vždycky to byl ten outsider vlastně, který ve většině případů se tam jako vyskyt vomilem, anebo vlastně ho tam ani nechtěli přijmout, jako by tam neměl vlastně vůbec co dělat. Což je zajímavý ten osud, že z nich bývají ty nejlepší, jo, co vlastně jako, a převrací si ty pravidla, si vybavuju, že vždycky jako udělal něco špatně a někde byl, kde vůbec neměl co dělat a byl za to trestaný. Takový jako by si řekli, no tak tenhle, to je ztracený případ. A on právě možná tam měl furt to dělat si to jako po svým, nějakým způsobem, jo, takovou vyčuranost, ale zdravou bych řekl. Jako on reprezentuje jako tenhle tento srdce. V těch příbězích myslím, že ty dva starší vždycky, nebo takový ty, od kterých se to čeká, to je spíš to ego,
Mm. Jo, to je spíš jako tahle ta úroveň, ta, řekněme, co jsme jí zmínili na začátku, taková ta banálnější, ale přitom všudy přítomná. Ona vlastně vypadá, že tady jiná ani není. A tenhle ten takovej ten outsider, takovej trochu hloupej Honza, takový blbeček prostě, jo, protože on totiž, on se rozdělí. On prostě vidí hladovou babičku a taky prostě dá půlku svýho jídla. On je to srdce, jo. Ona a nebo to obejde, jsem si taky vzpomněl. Jako všichni to dělají komplikovaně, tak on to obejde. Přesně tak, jako jo. Tady takhle. Ten už jde, jako, protože je naučený, že jo. A tenhle se sebere a prostě. Mimochodem, to je vlastně ta geniální tudy. Scéna z toho Indiana Jonese, jak tam tenhle ten předvádí ten bič, že jo. A ten ho jenom odpráskne. A já jsem se doslech, že tahle scéna vznikla proto, protože ten hrdina, ten Ford, měl strašný průjem, ale šílený, a on nevydržel na place díl než 5 minut prostě, jo. Takže pak ze zoufalství to vymysleli takhle. A je to jedna z nejlepších scén. No, jako předtím měl udělat tu show jako něco podobného, asi by stojí na to není čas. Ale to nešlo prostě. Už ho to svíralo. To je geniální, že tohle taky jako nevymyslí žádný režisér. Ne, ne. To je kolikrát v těch filmech takový to. Já si to pamatuju v těch českých filmech, že jo, ta Růžičková to hodně myslím takhle dělala, že si přizpůsobovala jakoby ty scény podle svého místo mozku z piva kostku a tohle to jaký nebejvalo věci, že to přinese najednou ten prostor. My jsme se nám dotkli té rovině takového toho nejhoršího, co může vlastně člověka potkat, to vyčlenění se. A já jsem si vzpomněl na jednu. Já když jsem procházel tou svojí krizí, tak můžu říct, že tohle byla jedna z nejhorších věcí, kterou jsem opravdu jako prožíval. Jo. A to já jsem fyzicky viděl démony, který se vznášejí v prostoru a chtějí mě zabít a opravdu všechno možný. Ale nejhorší situace nastávaly, paradoxně, co mi přijde zvláštní, když jsme byli u ohniště, jo, jakmile byl přítomný oheň a ta, jako ta schrumáž těch lidí, aniž bych o tom cokoliv věděl, v té době bylo 14 let, já jsem nic nestudoval, nic takového, ale jakmile byl oheň, tak já jsem se cítil, že k tomu ohni nepatřím. A vždycky ty lidi kolem toho ohně se poskládali tak, že já jsem buď byl ve stínu, takže jsem ani necítil teplo toho ohně, anebo udělali jakoby uličku, že ten oheň a ten plamen symbolizoval jako směr a určovala se ta debata tím, že se mluví jako o mně. A já nejsem dostatečně kompetentní, abych obýval ten prostor, ale furt se po mně někde v té hlavě chtělo, abych ho opečovával. To znamená, nikdy jsem nenanosil dost dřeva, nikdy jsem ani dobře neuměl jako přiložit. Že to byl pro někoho naprosto šílená představa, že jo? Ale tohle byla jedna z nejhorších zkušeností, která se ale opakovala pravidelně. Ano. Jakmile byl přítomný oheň, jakmile byly přítomný nějaký jiný lidský bytosti, ať už se dělo cokoliv, to byla nějaká party, to mohl být někdy, že se fakt dělali jenom buřty, tak to pro mě byla prostě, tam nešlo zapadnout za žádných okolností. Jo, ale aniž bych o tom někdy něco čet, že by to mohlo mít něco společného s tím společným ohniškem, s tím společným prostorem. Ano. Jako bych tam opravdu zažíval to, že prostě jsem byl vyhnán z kmene. Exkomunikace. No, prostě. Do kterého jsem ale vlastně ani nikdy nepatřil. A ani se neviděl, jak se tam dostat. Jo, nikdo mi neřekl, co to je, jak se tam dostat, jaký jsou pravidla přijetí a takhle. Ať jsem to okoukával, jak jsem mohl. A nikdy mě prostě nepřijali. Ale opravdu můžu říct, že pro to srovnání to, když jsem byl někde, já nevím, prostě někde na skvotu a tam se střílelo a tyhle věci, jako jsem zažíval, takže tam tu paranoju sakra podpoří, prostě všude majáky a tohle. Jasně. Jo, hrůza, ale dalo se, ale tohle prostě, a možná v té jako nesmyslnosti té situace, jako kurňa, co to je? Tam se přesně dotýkal člověk prostě té absolutní šílenosti. Jako úplně už no, jako... ale že jo, zároveň vlastně to je, že já to znám taky samozřejmě velice dobře. Zároveň bych řekl, že protože asi teda mluvíme, furt to tak vnímám, o tom archetypu toho božského dítěte. Protože to je ten grál, se kterým sem přicházíme. To božství je to, co nás tady nese, to, co nás sem přivádí, to, co nás tady vyživuje. To ostatní bych řekl, že nás spíš dezintegruje a v podstatě nám to sílu bere. A ono je dobrý vlastně si uvědomit, že tady to božské dítě v nás právě nemůže žít z ničeho, co je v něj škový. A samozřejmě, že to vědomí, který v člověku je přítomný, toto vědomí se nějak manifestuje. Jo? Jestliže řekneme, že exkomunikace byl nejtěžší trest, tak tím to nekončí. Protože exkomunikace vlastně znamená ty, nechceš dodržovat pravidla kmene. Proto ztrácíš podporu kmene. V
ve všech případech to znamenalo, prakticky ve všech případech to znamenalo odsouzení k smrti. Ale zároveň na úrovni ducha to znamená napoj se na tvůj vlastní zdroj. Tvoje božské dítě, tvoje božská jiskra v tobě je skutečně tvoje, to seš ty. A já třeba mám v paměti, ale taky jsem procházel tady tím, co popisuješ, ne teda v téhle formě, ale pro mě vlastně bylo nejtěžší, nevím, jak jsi to prožíval ty, ale pro mě bylo nejtěžší a měl jsem z toho největší úzkost právě převzít tu zodpovědnost za sebe. Já jsem to přesně pořád čekal od toho společenství, teda, že mě třeba pochopí, že mě nějak přijme, jo, že tam budu jako akceptovaný. A přitom já si přesně pamatuju, je taky taková historka prostě, jo. Jeli jsme do Vídně, tam se odevíralo kulturní centrum, bylo to v nějakým bývalým skvótu a protože náš ministr kultury tenkrát byl Prokop, tak se nějak domluvili s Rakušákama, ještě to bylo čerstvě vlastně po převratu a tam se místo toho skvótu otevíralo kulturní centrum komunikace mezi Českou, nebo Československou možná tenkrát ještě republikou a teda Rakouskem. Jo. Ještě bylo výborný, že když jsme tam přijeli, tak noviny rakouský psali a bylo to na, někde dokonce na titulní straně. Jo. I Češi už si kupují drahé vozy, drahá luxusní automobily. Avšak vždycky je prozradí jejich plebejské obličeje. To jsme si tak četli, jako. A tenhle ten problém je jako obecný. A když jsme tam přišli na ten skvot, teda už to bylo vlastně to kulturní centrum, večer se tam něco, mělo něco hrát, jako my jsme tam měli nějaký program, nějakou kapelu a někdo říkal, prosím vás, tamhle je ta pípa, tam je naražený pivo, berte si, jak potřebujete. A protože tady ve mně vždycky bylo tohle jako v určitý společnosti, tak jsem si říkal, to je jako divný prostě, jo. Co? Ale bylo to podvědomí, naprosto jsem si to ani jako neuvědomoval, jenom to byl můj prostě jako postoj. Říkal jsem si, to je jako, no prostě měl jsem vůči tomu ne úplně jako jasný, jednoduchý postoj, který měli všichni ostatní. Šli, natočili se do pivko, prostě, oh, to je dobrý, to je, musím splatit, to je prostě. Monika Načeva tam tenkrát byla, ukázalo se, že je skvělá výčepačka, prostě jako točila to famózně. A já jsem tu celou dobu, ty už měli čtvrtý, pátý, já jsem říkal, ty jako, já bych si nejradši někam šel a to pivo bych si koupil prostě, jako, to bych chtěl. A pak jsem si řekl, já to prostě peču, jako, jdu tam a natočím si to pivo, že jo. A skutečně, to už jsme tam seděli tak dvě hoďky, jo, jdu, točím si to pivo a najednou jde okolo chlápek. A jenom se na mě otočí a říká, to se tady platí. A to je ono, jo. To je vlastně přesně ten moment. Ale jak říkám, jo, jakoby, myslím si, že hlubší význam tady těchto událostí spočívá v tom, že ta exkomunikace vlastně staví člověka do jednoduché situace. Chcípni. A nebo se staň sám sebou. Ty už nejseš kolektivní tvor. Ty nejseš tvor, který může žít jako někde uvnitř nějakého útvaru. To není tvoje pozice prostě. Chcípni, anebo se prober. Protože já mám třeba vlastně jako ve své paměti, a to jsem tenkrát vlastně vůbec netušil, nebo něco ve mně to vědělo. Ale něco jiného furt říkal, ne, to je blbost, takhle to nemůže být prostě. Ale pak jsem vlastně si uvědomil, že když jsem byl kdysi exkomunikovaný, tak jsem v té přírodě vlastně objevil tu šamanskou sílu. Já jsem se spojil s tou přírodou, já jsem se spojil s tím ohněm, proto ten oheň tam má takový význam, ty živly vlastně tam pracujou, protože v ten moment ty si vzpomeneš na svoji sílu, ty si vzpomeneš vlastně, kdo seš. A ty si i, ty lidi v tom nehrajou, nebo hrajou jenom tu roli, že v podstatě se stávají tou překážkou, protože oni nejsou povinní to chápat, ale ty ano. Hmm. Takže já si myslím, že to je tady o tom, jo? Že to božský dítě je vlastně natolik furt zatlačený do kouta, vyháněný a exkomunikovaný, dokud si nevzpomene na svůj původ, dokud si nevzpomene na sebe, na svoji skutečnou přirozenost. A proto si myslím, že nás to dojímá, nějaký Geronimo, prostě čteš jeho příběh a najednou máš slzy, protože ty víš, kdo seš někde v sobě.
Je to ale dost šílený, když se na to člověk přichází. Tak víte, jako že fakt tohle je něco takového. Mě tam napadlo pár věcí. Určitě je zajímavý třeba, že u mě ty projevy fyzický, já myslím, že ty jsi to taky někde zmiňoval, že ty jsi to neměl jako viditelný, jo, že jsi neviděl ty snipery nebo něco podobného. Chtěl jsem se na to taky zeptat, ale myslím, že to asi bude možná mimo, nebo se k tomu dostaneme později. Tak vlastně symbolika toho u mě třeba často byla, že jsem byl nucený se odebrat domů, jo, ale když jsem byl doma, tak jsem byl nucený se odebrat ven. Jo, a mě to přesně dneska už to třeba vidím úplně jinak, pochopitelně. V té době mi to vůbec nedávalo smysl. Z toho jsem taky byl vždycky úplně nejvíc zoufalý. Říkám, tak co se po mně chce? Jo, všechny synchronicity, které byly démonského charakteru, mě prostě táhni domů, dokonce i na baráku jsem měl klíče, trezor, zámky. Jo, úplně mi to říkalo, tak teď budem tím zamkni se a už nevylejzej. A jakmile jsem prošel tím prostorem, že jsem byl doma, což si myslím, že bylo vrať se do svého srdce, ano, takové sdělení, které se projevovalo pro pitomce, který to neuměl číst prostě, tak teda konečně vypad domů, utek, jo, a tam, proč jsi doma, jo, běž a zapadni mezi ty lidi, tam se musíš naučit žít. A ve finále zase jsem to nechával, protože to bylo uvnitř. A dokonce si myslím, že hlas vyhánějící mě, dejme tomu od toho ohně, vlastně, který mě exkomunikoval, byl ten týž vlastně, který potom tam na mě venku čekal, jako ano. Ten jediný. Což bylo tím účelem, vlastně já tě odsek vyženu, aby tam s ním mohl potkat, ale možná v té jiné podobě. Jo? A pak to možná spojit v podstatě jako někde uvnitř sebe, protože já díky tomu, že na mě byl vyvíjen tenhle typ toho tlaku, tak jsem vlastně v té samotě skoro nikdy nebyl. Jo, minimálně v té hlavě. Tam prostě bylo furt něco, co to komentovalo nebo tomu dávalo nějaký významy, opravdu šílený a podobně. Ale ve finále to nebylo, jako kdybych to popisoval, já jsem vylez z pekla a setkal jsem se s božstvím. Říkám, to peklo bylo, teda to božství bylo v tom pekle právě. Ano. Jo, a protože já jsem ho odmítal nebo tohle, to si myslím, že bylo něco, co exkomunikovalo vlastně mě vlastního. Já jsem si to udělal sám, jakoby sám jsem zapomněl na nějaký boží rytmus nebo něco přirozeného v tom prostoru. A proto jsem byl z tohohle vyváděn. Ono to bylo vlastně pro moje dobro celou dobu. Jo, že ta exkomunikace je vlastně krok. Ale v podstatě by se dalo říct, jako že bez něj by to nešlo, jako, jistě. Aby ses jako nenašel. Jo. Jasně. Dost drastický způsob teda, to jako musím určitě jako říct, ale jako by to bylo ono, ta exkomunikace je ten počátek a to jak ty potom, protože všude, když se o tom hovořilo, jak se o tom hovořilo, jako no to je nejhorší, co se tím může stát. Já říkám, počkej, ale git jako tím, že tak seš sám, ale git v té samotě, kde bys to měl jinak vlastně jako nacházet? Jo, v kmenu je to skvělý. Do té doby si myslím, že tam máš i ty prostředníky. Jo, že to je taková ta, zní to blbě, ale nižší rovina, třeba ano, toho ano. Jakoby duchovna, jo, že tam máš ty, můžeš se tomu věnovat, skvělý, máte na to jako rituály, to je paráda, proti tomu nic, jo. Ale je tam ještě prostě jako jiný level, jo, který jako už ten rituál ani nepotřebuje. Ty se staneš tím rituálem, ale musíš ty rituály nejdřív opustit. A ty se dělají v tom kmeni. A ty jdi a staň se rituálem, staň se svým vlastním kmenem uvnitř sebe. Ano. Ale to nepůjde, pokud nebudeš. Projdeš tím pekle tou exkomunikací vlastně. Je to tak, no a vlastně to, co popisuješ, já to taky moc dobře znám, je to vlastně jako hodně rychlej pohyb mezi těma protikladama a on v podstatě nekončí, dokud člověk nenajde to těžiště a nezaujme pozici toho těžiště, protože tohle je vlastně jako známka toho, člověk to vlastně dělá sám, Tím, že není v tom těžišti, tak v podstatě těm protikladům nezbývá nic jiného k pohybu, než takhle zrychlující se kmit. Řekl bych, že možná to zrychlování a to, co se z toho stává, vlastně ta čím dál větší nesnesitelnost, je ta pomoc. Možná pomoc toho ducha, jo? Který v podstatě jako tě jako tlačí, prostě, protože on ví, že jinak z tebe jako ten... To gro, ten extrakt, jako tu tvoji nejčistší vlastně substanci nedostane. A stejně dřív nebo později, jako ta zkušenost je naprosto univerzální a celé lidstvo ji sdílí už tisíce let, musíš zaujmout pozici těžiště. Pokud tohle neuděláš, pak se budeš trápit vlastně pořád a zbytečně už, protože to nemůže skončit. Jo, pak proto ty lidi páchají sebevraždy nebo skáčou z okna nebo co já vím, co jako dělají, protože vlastně nedovedou ten pohyb zastavit a pořád se domnívají, že se to stane nějak,
Mě to teďka říkala dokonce jedna klientka, že jo, která popisovala právě, jak zároveň člověk cítí, jak jde ke dnu, že jo, jak klesá někam prostě do nějakých prdelí. A furt si myslí přesně, pane bože, jako ještě mě takhle budeš zkoušet pořád, jo, jako. Protože furt ho nenapadne, že to dělá on, že si to všechno dělá sám, on. A ona taky říkala, že pak tam byl takový moment, kdy, a že ta vedle ní už jenom byl ďábel a ten si jenom smál do ksichtu prostě, jo. A ona říkala, já jsem si pak řekla, už dost prostě, jo. Jako níž už nepůjdu. A ďábel prý řekl, no a to je to dno. Díky. To je to dno prostě, jo. To je to tvoje dno prostě. Tady ty jsi si řekla a dost. Proto ten Láďa Kafka vždycky zdůrazňoval tu sílu toho rozhodnutí, že jo? Protože to, dokud to člověk nechává na nějakých okolnostech, jasně, že ty všechny ty symboly ti jako naznačujou, jasně, a pochopíš to ve chvíli, kdy to uděláš. Dokud si to neudělal, tak to jenom dál prostě běží nějaký jako proces. Já jsem měl takový téma, já to dokonce zapsaný v telefonu, jakože to bylo a priori to, co jsem myslel, čemu bych se rád pověnoval, ale ty už si na tohle téma měl několik přednášek prostě obsáhlejší. Ale mám pocit, že my se to trošku jako přemostím, že se k tomu vlastně jako tak jako ne náhodou prostě blížíme. A to je vlastně termín toho probuzení jako duchovního. A nějaký náznak, co jsem tak jako vycítil od tebe, že by to měl být snad jako nevratný proces, že když už se člověk jako probudí, že už jako zpátky neusne. A mně přijde, že se to dotýká toho archetypu toho božského dítěte, že člověk, který, dejme tomu, se jeví jako probuzený, což málo kdo dokonce dokáže i jako rozlišit, protože někdo je dost přesvědčivý v tom, ano. Ale stále to nevypovídá o tom, že by opravdu probuzený byl. Může tak o tom hovořit, může dokonce opravdu jako znít nebo i vyzařovat určitý typ jako nějaký jako moudrosti, ale cítí, že to je takový jako, že to je neúplný. Jo? Jako by mu tomu... Nebo možná trochu chtěný. Třeba, nebo tak, jo. A přesně to je ta situace, kdy člověk může být takový a najednou moc korumpuje absolutně, skvěle od tebe zvolený termín a najednou vidí, že prostě to je biznis jako hovado. Jo, že prostě jako na lidi jako takový úplně peče, jo. Že prostě vidí jenom ty cifry prostě za nima a že teď úplně, jo, a teď jako potom to říká, tak tohle je člověk, který buď usnul, anebo nikdy nebyl probuzen. Jo, a mně to přijde vlastně zneužití toho božského dítěte, že ono tam je, jo, jako jo. U toho huntinga, jako se projevuje, ale on teď ani nevím, jestli se vydá s tou ženou, ale buď zůstane v té partě a tam prostě se uchlastá s tím, nebo je někdo sejme brzo na té ulici nebo takhle, nebo teda se stane nástrojem někoho, nějakého korporátu, který ho dosadí, protože on to za ně vymyslí a oni na tom budou profitovat. Jak ty bys tohle popsal vlastně jakoby ten proces? Je to teda tak, že ten člověk nikdy probuzen nebyl, a nebo byl probuzen, ale v jeho vůli vlastně může být i to, že a já ti na nějaký probuzení seru, já na tom radši budu vydělávat. Protože člověk, který podle mě se probudí, já si neumím, rozumím ty roviny všech těch jako svobod, ale i tak tě přece nenapadne jako lidskou bytost, jako na někom parazitovat. Jo? Nebo opravdu, jako to přece vůbec nedává smysl, jako, ani o tím uvažovat. Jo? Ten člověk si myslím, že automaticky se mu úplně jinam posunou jako kritéria ohledně nějaký jako svědomí a takhle. Automaticky prostě najednou, jako mu to nedává prostě smysl. Fakt vysloveně ubližuju druhým, ubližuju sobě, jako co to, proč bych to měl vlastně jako dělat. A přesto se najde spoustu lidí, dokonce bych řekl, kteří to úplně v pohodě jako dělají. Tak je to jejich svobodná vůle? Byli nebo teda nebyli ještě probuzeni, jenom to tak jako vypadalo? A nebo jsou probuzení a proto si teda můžou dělat vlastně úplně, co chtějí, i tohle je v tomto svoboda. Já si tohle úplně nemyslím. Já bych řekl, že ten proces toho probuzení je jedna fáze toho procesu, jakoby řekněme ty individuace, jak by to asi řekl ten Jung. A to probuzení je nezbytná, bez ní to jako nejde, že jo? Nemluvíme o lidech, kteří spí prostě, jo? Ať si spí, to je jejich věc, proč bychom je rušili, že jo. Já to vždycky říkám, že ty Arabové mají ty geniální přísloví a jedno z těch přísloví říká, že největší hřích je budit spícího. A já si myslím, že v duchovním smyslu to taky platí. Jo. To jsou takový ty lomcovači jako tak se prober! Prostě. Proč by se probíral? Prostě spí. Je to jeho věc. Jo. To probuzení, myslím, je ten moment, kdy uvnitř celého toho prostoru vznikne velmi silný pnutí. Aha. Pro mnoho lidí je to moment, kdy si uvědomuju, že si uvědomuju a když v tomhletom smyslu projdu
dál, jako tímhletím cvičením, nebo spíš bych řekl, že to je opravdu to probuzení, tak najednou zjistím, tam bych řekl, že jsem to, takhle jsem to měl já, že slunce už pro mě nebylo nějaký slunce, ale prostě jako ty vole, jako ty vole prostě, jo, to je to ono, jo, to je to probuzení, prostě předtím spíš, jo, a jenom jsi se probudil prostě, takže už neležíš, sedíš, začneš se nějak hejbat, jo, to je proces. A ten proces se děje v nějakém prostoru duchovním a ten duchovní prostor má nějaké zákonitosti. To znamená, myslím, že nejlíp tohle mají zpracovaný Indové, kteří říkají, že ano, probuzení je důležitý, ale mnohem důležitější je doručení. Oni tomu říkají doručení. A doručení vlastně znamená, že ten člověk prošel všemi iniciacemi, který ten, já jsem teda, on, i díky Jungovi, ale nejenom díky němu, Indiáni o tom vědí o tom Indové, jo, najdeš to u Rastamanů, prostě objevíš to, že jako univerzálně přítomný, že jsou nějaký stupně toho zasvěcení. První bych řekl, že, a to je přesně ten moment třeba, kde končí ten Will Hunting, končí v momentě, kdy on akceptuje stín, on vlastně akceptuje stín a následuje animu. Tam končí ten film, tam končí ten příběh. Ty tvůrci se dál nedostali, když pozoruješ jejich další osudy těch tvůrců, jako je ten Matt Damon, nebo je ten, jak on se jmenuje, ten druhej, tak oni se jako z mýho pohledu dál nedostali. Hrajou prostě v akčních pitomostech, koukáš na ně, říkáš si, kamaráde, tak zajímavý byl ten tvůj začátek a tohle je teďka tvůj biznis, jako tímhle ty si vyděláváš. A ten, co tam hrál toho psychologa, promiň, tak ten spáchal sebevraždu. Ten spáchal sebevraždu, jo. Ač taky skvělý jako, herec. Jasně, ale prostě maniodepresivní, že jo. To znamená vlastně, jakoby toto doručení znamená přinejmenším v těch základních stupních akceptuju stín, následuju animu. Teď mluvím jako v mužským prostě, jo. U žen by to bylo zase něco trochu jiného. Nechám se vést animou. Anima mě dovede na hranici v podstatě rozumu. Protože abych skutečně mohl akceptovat, to je to, co jsme tady zmínili. Muž nemůže se odevzdat ženě. Ale v rámci duchovního vývoje to udělat musí prostě. On si to jenom plete. Samozřejmě, že se vůbec nemusí odevzdávat svojí partnerce, musí se odevzdat svojí animě, to znamená, musí svůj citový život začít brát natolik vážně, že se jim stane. Jo. Já tady to, pro mě to byl dlouhodobý proces a jsem vděčný tomu divadlu, že můžu strávit desítky, stovky, možná tisíce hodin u kytary, kde hraju vlastně improvizovanou hudbu a vlastně jsem zjistil, prošel jsem mnoha fázem a tady za ty roky mi to hrajem 18 let a já řekněme, že tohle dělám 40 let nebo možná jsem muziku začal dělat ve 13, že to bude za chvíli prostě 50 let. A úžasný je ten moment, kdy se stanu hudbou. Já nehraju hudbu, já jsem hudba prostě, jo. A to je další stupeň. To je vlastně, tam končí rozum, tam končí jas. Tam vstupuješ do dalšího pralesa, který si předtím vůbec neznal a nemohl si do něj vstoupit, protože prostě jako furt tady bylo něco a tady si byl ty. A ta anima, to spojení s tou animou vlastně, já bych řekl, oni, ty Indiáni tomu říkají jas. A v tu chvíli do té doby ti je celkem spousta věcí jasných a najednou ti není jasný vlastně skoro nic. Jo. Seš někde v nějakém prostoru a zkoumáš ho, ale už seš v něm, už seš tohle. Když hrajeme improvizaci, malou vizitu, tak x let se mi to stávalo, jo? Že jsem prostě chvíli byl v tom příběhu a pak najednou jsem si o tom něco myslel. Pak jsem zjistil, to mě tak brzdí prostě, co si o tom mám co myslet. A tenhle proces, jo? To je vlastně ta iniciace toho, že vstupuješ do animy a když tam vstoupíš, tak si překonal jas. Protože už ti to vůbec není jasný. Předtím to bylo. Teď to je naprosto nejasný. A objevuje se moc, že objevuje se vlastně další stupeň. Kolik lidí, adeptů, velmi nadějných, skončilo právě, on to říká i ten Hawkins, jo. Dostali se na úroveň 499 a 500 už je pro ně nedosažitelný, protože se neodevzdají. Oni se prostě neodevzdají. Když to udělají, čeká ještě horší nebezpečí, protože najednou jsou v té moci.
Ta duchovní moc, pak už komunikuješ prostě s bytostma, který vím, že já mám nejradši ten příklad, zase je to trochu historka, kterou popisuje Grof, když někdy měli přijet do Ruska, on už samozřejmě dávno byl prostě, myslím, že tyhle etapy měl za sebou, myslím si, že už byl v té moci. Přijeli do Ruska, on tam prostě medituje, že ho měli tam školit ruskou generalitu. A on prostě si tak říká, to je dobrý, prostě dostaneme se k ním, dostaneme se do nich. Trošku to tam přeprogramujeme, prostě, jo, tuhle sračku ruskou. A najednou se objeví, že jo, protože Grof jako pro mě je člověk, který došel hodně daleko, tak se mu tam manifestuje, že jo, ta moc. On říkal, to byl prostě teda jako mažňák, jo, a říká, na to úplně zapomeň. Absolutně, vůbec není tvoje věc. Do toho se prostě nemontuj, jo. A protože ten Grof je z mýho pohledu v tomto smyslu na té cestě k tomu probuzení poctivej, tak to chápe a slyší, jo. Proto ten Jung říká, moc nepřekonáš, dokud se s ní stotožňuješ. To prostě nejde. Ty nejseš zdrojem té moci. I když máš v sobě božský dítě, jo. Jako ty rozhodně nejseš zdrojem moci, jo. Já jsem teďka měl skvělý zážitek, když jsme jako skončili představení. A po představení za mnou přijde chlapík. Ještě bylo výborný. Celý představení v první řadě, v tom přítmí, poutala moji pozornost taková blondka prostě. Nevěděl jsem vůbec proč. Jo. Dřív jsem věděl, že tyhle ty silnější přenosy pak obvykle znamenaly, že přichází na terapii ten člověk. A je to těžký přenos už od začátku. A jako já, protože to jsem tupec, že jo, tak mě ta ženská jako zajímá, jako člověk i jako ženská, a pak prostě se ukáže, že to je teda jako fakt peklo, jako vehementní. Jo. A teď už to mám, myslím, daleko líp zvládnutý, takže jsem se říkal, co se to tam odehrává, co to tam jako je. Jo. Po představení přijde chlap, já se tam prostě balím krámy a začne na mě mluvit. Jako kdyby trochu ignoroval, že mám na práci teď něco jiného. A říká, já mám na vás, já vás studuju, já vás zkoumám. A já mám na vás otázku. A říkám, tak jo, tak pojďme se teda o tom bavit. Jo. Vy mluvíte o tom, že tady člověk tvoří ten svět. No. Každý tvoří ten svět. No. Já jsem o tom hodně přemýšlel a já vás hodně dlouho sleduju. Není možný, že ten svět děláte vy? Já říkám, počkejte. Naštěstí už paranoidní období fakt mám jako za sebou. Že tohle, kdyby se mi stalo v té době, jo, tak teda fakt moc nevím, jako, co by to se mnou provedlo. Možná bych ho probudilo. Já si myslím, že to jsou právě ty zkoušky, jo, který ten prostor straží. Jo. A vlastně já mu říkám, počkejte, nejdřív si to vyjasněme, jo. Každý z nás je projektorem, tvoří si svůj svět. To je to, o čem já mluvím. Vy to jako posouváte a říkáte mi, že celý ten svět, jak tady je, včetně teda vás, jestli to chápu dobře, jako tvořím já, jako že já jsem ten projektor. Ano, ano, takhle to přesně myslím. Já jsem říkal, tak to je úplná kravina. To je totální píčovina prostě. Jo. Dobře, děkuju. A já jsem neřekl, že s ním přišla taková ženská, taková blondýna. Přesně ta, která seděla celou tu dobu, nevím, jestli to byla ona, ale byl to ten typ prostě, byla to ta aura, byl to ta energie. Jo. A ona říká, já jsem jeho sestra a já vás miluju. A já jsem mu říkal, tvořím to já, celý to dělám já. A teď mluvíme o tom, co je to ta moc, co je to vlastně to pokoušení té moci. A vlastně v momentě, myslím si, že to je jeden z posledních opravdu vážných problémů a překážek na cestě k tomu doručení. Protože jestliže člověk nepřekoná moc, a já si myslím, že cílová fáze překonání téhle energie, protože člověk se od toho samozřejmě, když tomu nepodlehne, tak pořád se svým způsobem od toho distancuje. Dává se, jako propůjčuje se,
nechává to přes sebe procházet, ladí to, je tím transformátorem, ale v jistém smyslu si drží, jestli je trochu inteligentní, tak si drží odstup, protože ví, že ten oheň jako zase není úplně tak jako, to není jako a prdel. A pak si myslím, že je ta fáze, kdy vědomně přijímáš svoje božství. Vědomně. Už víš, co to znamená, už víš, co to je. A ty to prostě přijmeš. Je to akt určitýho spojení mezi tím, co přináší ten duch a mezi tím, co je v tobě. Teda, co je ta nějaká subjektivita. A v tu chvíli se to spojí. A toto propojení je to doručení. A to bych řekl, že je velmi vzácný a vlastně se s tím setkáváme skutečně zřídka, ale když se s tím setkáme, tak obvykle nemusíme to hned poznat jako vědomě, ale poznáme to v nějakém momentu, jako bych to řekl, toho dopadu té energie. Jo? Pro mě je to třeba ten Krišnamurtý. Pro mě je to jako člověk, se kterým jsem tady mohl jako sdílet ještě v jistém smyslu jako tu planetu. A jakmile jsem zachytil jeho energii, okamžitě jsem věděl, to je on prostě. Jo. Když jsem potkal Vláďu Kavku, okamžitě, oba jsme to věděli. Oba jsme věděli, Ježiše, jak dlouho se známe. Jo. Takže jestli to je trochu srozumitelný, perfect. Takhle myslím, že to je. Mně tam napadá to, že já miluji ty přirovnání k tomu probuzení, mě totiž ten termín to probuzení přijde úplně přesný. Jo. Už aby si i lidi jako představili nebo mohli uvědomit, jak je oblíbený asi budík, který ho často reprezentují, aniž by si to uvědomovali. Že je moudré, pokud je někdo unavený, ho nechat dobře prospat a až bude on sám připraven, on se vzbudí, až uzná za vhodné. Jo. A takový ty nenápadný někdy jako trošku nahlás, snad už by jako mohl, jo. Taky to myslím známe. Já myslím, že to lidi nedělají vědomě úplně, ale podvědomě poměrně často, nebo já ty zkušenosti mám zejména od těch partnerek, že jako čirou náhodou prostě, já jsem mě zbudila, promiň, no ale když mi se jí zůru, tak luxuju. Že to není takovýhle. Takže to je prostě perfektní. I prostě proto, jak ty si ukázal vlastně ten bod, jako jo, tady máte jako vyhráno, jste se probudili, rozhodně to je důležité, ale vlastně přesně, no a co teď? Jo, ty jsi se teď probudil, dalo by se říct, že ty jsi začal teda žít, no a teď se ukáž, co s tím teda budeš dělat, no, protože samozřejmě prvotně o spalky, vůbec netuším, kde jsem, jako úplně po ránu ne, úplně každý je hned nastartovaný, ví, co bych chtěl dělat, úplně tak jako se chvilku orientuje, každý má různou dobu toho, jak se jako tak jako dává do toho procesu, aby vůbec jako začal nějak fungovat. Nějakou spirituální kávu nebo nějaký nakopávač k tomu nebo takhle a pak si určí směr. Ve většině případů si lidi po tom probuzení častokrát, jako obrazně řečeno, pustí ty zprávy, aby jim to zase někdo řekl a už tam jsou zase jiný typy, to je ta džungle vlastně, co si popisoval. Fantastický v tajtom. No a vlastně proto bych řekl, že jako jak se to říká, je mnoho povolaných, ale těch vyvolených je vlastně minimum, jo. To je to minimum těch, kteří dojdou až k tomu doručení. A myslím si, že to doručení je, jako přál bych to každému, v tom nalezení toho klidu, té rovnováhy, toho skutečného přijetí, té reality. Jo, to je vlastně jako to, co, o čem lidi moc tušení už nemají, jo, protože jako tady je ta mentální rovina, která jako člověka spolehlivě jako vyřadí z přítomnosti. Víš, co mě dlouhou dobu docela trápilo, ty jsi zmínil v nějaký přednášce a tím, že jsem tě bral a beru pořád, ale dřív to bylo, bych řekl, dost nezdravý, jako v pozici nějaký autority, tak prostě co řekl Pierre, bylo svatý. A pro mě to bylo, jednu věc si řekl, která pro mě byla určitě důležitá, ale vlastně mám pocit, že jsem si s ní trochu sám zavařil, jako jo. A když jsi zmiňoval, že míra délky v podstatě jakoby toho, kdy člověk prochází nějakou krizí, bývá přímo úměrná vlastně třeba těm kvalitám toho člověka. A že plus minus je ideál kolem nějakých těch 6 let, kdybychom se tak mohli jako bavit. A já říkám, ty, já v té krizi byl ale 13, jo. A ty jsi tam dosazoval, že když je to delší, ne vždy se stane, že se z toho ten člověk dostane, že jo. Takže poměrně dlouhou dobu jsem vlastně nějak měl utkvělou představu někde jako vnitřní, že ať budu dělat, co budu dělat, stejně to mám na furt, jako, jo, takový ty opravdu, řekl bych, ty turbulentní proměny. Než jsem si taky uvědomil, že
pokud si tvořím kurňa svůj vlastní život, jo, tak jako pokud mi nevyhovuje, že to mám takhle jako, tak proč to takhle mám jako, jo? Proč to jako je, že se o tom hezky mluví potom, že se to líp poslouchá, protože je takový wow, jako, až tohle jste prožil, jo, takový ty. A můžu teda říct, že už to zmizelo úplně a zase nevím, čím to bylo, jo, a není to tak dlouho, to může být opravdu třeba ještě jak půl roku, co jsem si tak jako uvažoval, říkám, tyja, já prostě se z toho nikdy nevyhrabu, prostě, jo, tak jsem v té krizi prostě uvíz, ne, že bych v ní byl ponořen a byl jí ovládaný, ale částečně prostě furt na mě ulpí a prostě se toho jako nezbavím, furt to prostě mě bude prudit prostě po zbytek života, takový jako jemný věci, co většina lidí vůbec asi by neměla ani jako ponětí o tom, že něco takového existuje, ale mě to prostě bude srát na furt asi. Já si myslím, že tady je vlastně, tohle jsou hodně už jako subtilní věci, protože to, co jsem, o čem jsem mluvil, to je za prvý jako obecný mínění. Jo? Píše o tom Eliade a říká, že samozřejmě ty krize, které trvají díl, nebo míň spíš by řekl rok, dva, jako dobrý bylinkář, jo? Prostě tři, čtyři, výborně umí nebe, výborně umí peklo, buď umí jenom nebe, nebo umí jenom peklo, prostě jo. Těch šest let je jako dobrých obecně na to, aby to školení bylo fakt jako důkladný. A samozřejmě, že když to trvá díl, tak vzniká podezření, že se sem člověk se ho už nedostane. Jo? Ale jinak bych řekl, že to je jako velmi individuální tady to. Ale mě to připomnělo, myslím si, že by se to, o čem tady teď mluvíme, mohlo být srovnatelný s tím, co jednou nějaký právě indický mistr řekl tomu Ramdasovi. A on mu řekl, že Ramdas byl Američan, který hodně se zhlídnul v Indii, ale byl to takový ten protagonista těch 60. let, hodně bral LSD a hodně v tom viděl ten smysl a tu cestu. Dokonce on právě taky vypráví dobrou historku, že když přijel za tímhletím mistrem, tak on si řekl, já mu přivezu LSD, ať si zobne. A uvidíme prostě jako co, jako když už je v takovýhle pohodě, kam ho to prostě katapultuje. To mě vždycky zajímalo, ta představa, co by to s tímhle zrovna člověkem udělalo, to už. Ano, a on právě říkal, že když přišel za tím, a říkal si, tak běžná dávka pro tohohle chlapíka by byly tak ty dvě tabletky, vemu jich radši 8 prostě, jo, ať máme dost. Přišel k němu a ten mistr rovnou říkal, ty pro mě něco máš, ty si mě něco přines, co to je? A on, no, takovej dárek a teď vytáhnul prostě jako ty dvě tabletky a ten chlap říkal, ještě tam něco máš, jako. A on, no, ještě, tak vytáhnul další dvě, on, ne, to není všechno, dej mi to všechno, co tam máš, jako. Tak vytáhnul všech 8, chlap to prostě sezop všecko najednou, jako. Pak prý tam začal jako lítat po bytě, házet peřinama prostě, jo, skovával se za gauč, jako prostě. A on, ten Ramda si v jednu chvíli říkal, tak dětkovi prostě tady hráblo a já ho mám ještě na svědomí. Že? A v tu chvíli se ten chlap úplně zastavil a řekl, opravdu si myslíš, že něco takového by mohlo změnit stav mýho vědomí? To seš hodně vedle. To je tvůj problém. A pak mu právě řekl mu, to je složitý, s tebou je to složitý, protože ty tím, že jsi bral ty tvrdý drogy, což on prej opravdu bral, si vypálil ty jemné obvody jako fyzicky a ty tam nemůžeš prostě, jo. Já tam jsem furt, jo. Je to tvůj problém. A teď vzniká, to je vlastně ta otázka, jo. Protože někdo ti řekne, je to autorita pro tebe, navíc průkazná. A tohle ti řekne, jo. A mně to občas přijde, že to je jako v tom Neovi, v tom Matrixu, že ta vědma mu musí říct, ne, nejseš to ty. Jo, že to taky do toho patří prostě, protože to je tvoje otázka, to je jako problém, který si musíš vyřešit ty. Mu tím říká ten mistr a řekne mu, to víš, ty jsi si vypálil ty obvody, ty stavy nemůžeš dosahovat. Jo. Etruskové měli fantastický, pro mě vlastně jeden z nejzajímavějších, těch, jako, jak oni jim říkali, Lukumon. A ten Lukumon, to byl vlastně nejvyšší kněz. A on musel sám přijmout to kněžství. Ty lidi okolo už věděli, že to je on. Ale dokud to neudělal on, tak tam vlastně nebyl Lukumon. Jo, ten příběh, který popisuje Valtari
Tajemný Etrusk je vlastně hodně jakoby tady o tom. A myslím si, že to je vlastně taky patří do té individuace. Jo. To, že samozřejmě, že to okolí, anebo ten klidně i ta synchronicita, jo, to v jistém smyslu ten duch, když už člověk je jako hodně daleko, tak mu nemůže pomáhat nikdo. Naopak. Naopak. Prostě, jo, je tam takový to, to víš, no. Mně napadá, že to, co, o čem hovoříš, je v podstatě určitý způsob obrany proti té moci. Jakoby to byl vlastně nástroj, který se dá používat v tady těch, ano. Už jako těch, těch vyšších sférách. A je to přesně ten model, který je taky známý jako z té literatury a takhle. A pravděpodobně, což taky možná někdy vnímám jako problém, že někde se čteš o úrovni vědomí a já nerad jako rozděluju, ale aby to bylo uchopitelné, tak se to dá takhle pojmenovávat, aby si to lidi jako představili. A ono to tak skutečně jako platí, jo? Že jakoby v každý té úrovni platili trošku jiný pravidla. Ano. A ty, když seš tady, tak nemůžeš používat tyhle pravidla, jo? Protože ti to prostě zlikviduje. Jo? Stejně tak jako obráceně, jako pokud seš tady, tak zase se nemůžeš řídit těmahle pravidlama. Takhle. Když seš tady, tak respektuješ všechny ty roviny těch pravidel. To jsem rád, že jsi to řekl. Ano, tak, takhle to je. No. Ale jako přeskakovat to, že odsek používám tohle, je prostě úplně čirý šílenství. Ano, jo. A to, to takový to uvědomovat si aspoň částečně, kde jako jsem, v jaký té rovině, je celkem dobrý postoj. Jo, proto nemám moc rád a často jako omlouvám takový to, jako neposuzujte, nesuďte druhý, tomu rozumím, ale je fajn umět určitý situace posoudit, jako, jo, i sám sebe. Jistě, jako, jistě. Abych jako uměl rozlišit plus minus, kde se tak jako pohybuju. On stejně člověk zjistí, že jako si jako nalahává pořád, kde jako je. Ale takový nějaký jako směr, ono to není kde konkrétně to místo, ale směr mi je celkem jakoby patrný. Že? Ano, tohle, co zmiňuješ, mně přijde opravdu jako hodně důležitý v tom bezpečí, by se dalo říct. Jo? Protože tam člověk jako čím je vejš, tím je vejš. Jako tím dolů je to je větší držkopád, jo? A průser a už sebou můžeš tahat právě ty ostatní lidi, jo, což je prostě jako fantasticky lákavý, jak by ti lidi klečeli u nohou, zejména u někoho, kdo vlastně jde od těch nohou, kde tam sám klečel, tak a teď se vám všem pomstím. Ne, málokrát jsem narazil, ať už u sebe takový to... Jistě, no vlastně satisfakce tohle. Se tomu říká, no, že ano. To je zadosti učiním, teď vám to, jo. Vám to dám si, že... Proto si taky, člověk si to hned musí představit z té druhé strany, že někdo přijde a řekne, já jsem Lukumon, že jo. Jo, a tam je právě... Já si myslím, že to svědčí, proto jsem říkal, že mi ty Etruskové skutečně jako imponujou, protože to pole, který oni měli vybudovaný, tohle vlastně neumožnilo. Nemůže přijít někdo, kdo není Lukumon a říct, tak já jsem teda Lukumon. To není možný. Jo, tady u nás prostě jako v tomhle Tupákově prostě tady někdo přijde a prohlašuje se za Lukumona, nebo dokonce řekne, dejte mi hlasy, že já jsem tady Lukumon. A vlastně jako v tomhle smyslu to pole je jako, ono, já si teda naštěstí to, co teda pozoruju v poslední době, nemůžu se zbavit toho dojmu, jsou tady určitý dvě pole, které se jako, jako fakt od sebe ohromně vzdalujou. A můj dojem je, že to pole, o kterém celou dobu mluvíme, který bych označil jako skutečnost, nějak jako sílí, je takový nějaký zřetelnější, skoro jako si na něj člověk může sahnout. Jo, zatímco to, takový to, tak já teda jsem Lukumon, jako, ono, je to, ono, ono to vlastně se stává svou vlastní karikaturou. Ono to vlastně najednou je fakt jako směšný. Jo. A dokonce musím říct, že jsem zažil už i případy, že někdo začne mluvit jako o tý, jako Rusko a tohle. Jako. A stačí ho jenom jako pozorně a právě bez komentáře mu naslouchat. A ten člověk najednou řekne, promiň, ono to vlastně vůbec není podstatný. Ono je podstatnější tady, co si my tady teďka říkáme. Ale... A přijde na to sám. Vůbec mu to člověk nemusí říkat. Prostě sám k tomu dojde. Jako kdyby, ono se to říká, že ta doba, když končí, tak se stává vlastní karikaturou. Já cítím jenom, abych ještě doplnil k té dílce těch krizí, protože mně přijde, že ono to není, že to je přímá úměra potom čím déle, tím lépe. Jo, ono to může být tak, že tak dlouho, protože prostě ten třetí rok si šoupl čtyřikrát, protože jsi prostě tvrdohlavý, že jo. Což jo, je zase rozumím, dobře, ve čtvrtém roce budeš mít fakt jako přehled, jo. Tam jsi to dělal poměrně dlouho. Mně vždycky napadá takový ten příklad toho, proč ty lidi, a myslím, že všeobecně to platí, často o tom hovořím, tak to snad asi nebude náhoda, že u lidí není moc problém se zbavit věcí, které je trápí, ale zbavit se toho, o čem jsou přesvědčeni, že jim pomáhá. Jo, a to je ve skutečnosti to, co je trápí, pochopitelně. Jasně, nejvíc. A přijde mi to jak v té škole, jakože jsi v nějaký třídě a
ty děláš nějaký test a dostaneš bůra, jsi naštvaný, doma tě seřežou, uděláš ho po druhý, už je to za tři, už to je, není s takovýma bolístkama doma a pak máš tu jedničku. Říkám, to je fajn, ale pojď dál, tam jsou další testy. Ne, ne, tady dostávám jedničky, tak se mi to líbí a furt dělám na tom samém, co už vlastně je úplně bezvýznamný. Tak to bych tam jenom jako doplnil, že to si myslím, protože je zajímavý, že jsou lidi, kteří opravdu by se dalo říct, že těma krizema procházejí fakt 15-20 klidně celý život. Jasně, může být jedna nekončící krize a nějaký jako vývoj, který by šel ruku v ruce s tou krizí, tam v podstatě vlastně nepatrný nebo téměř žádný. A obráceně, asi člověk, který jako nemusí v podstatě projít téměř žádnou krizí. A teď jsem měl nedávno tu možnost potkat takového člověka, což jsem opravdu rád, protože jsem to měl pořád takový, že jako ne upřednostňuji, ale tak furt jsem sympatizant té mý jako cesty, protože třeba víc rozumím nebo takhle, tak pochopitelně tu svoji považuji za tu správnou. Protože kdybych znal jinou, tak půjdu tam tou a tu bych považoval pochopitelně za tu správnou. Tak jsem potkal přesně ten případ toho, kde prostě bez krize, dáno, od malička, úplně v pohodě. Úplně, ale jakože fakt jako říkám, ty vole, proč by ne? Proč ne? Samozřejmě člověk do toho nevidí a navíc jako nebylo řečený poslední slovo, že jo? Miluju, že tohle fakt dělá ten život. Či když jsem někde kolikrát mi přijde, tak jako zbytečně přesvědčen o něčem, i hned mi ten prostor poskytne, ne jako, že by mi to volátilo hubu, ale i takhle to je možné, jo? Že aha, tyjo, a tam krásně právě ho člověk vlastně nachází ten střed ve skutečnosti. No ano, ano. To je super. Ještě o jedné věci jsem se chtěl jenom třeba ve stručnosti pobavit, a to je alkohol. Já jsem nedávno narazil na nějaký článek, který jsem četl před x lety a tehdy mi dával úplně jasně smysl, jo, takový to, no jo, dít, jo. A popisovali tam, dneska už koukám právě trošku jinak, kdybych se toho jen tak jako dotknul. A bylo to něco ve smyslu, že když si člověk jako fakt jako dá pořádně jako za uši, tak jako, že ten alkohol v podstatě jako vystrnadí tou hnusnou vibrací tu duši z toho těla pryč a naskáčou tam nějaký jako fréři nebo bůh ví co, co si tam udělá takový jako mejdlo, pak to zase opustí, vrátí se ta duše, že je údajně to fyzické tělo tak intoxikované, že ta duše tam nemůže jako bejt uvnitř jako v té představě. Mm-hmm. A že se tam někdo udělá to mejdlo a proto je ta opice, že máte okno, no protože to vědomí nebylo přítomno v podstatě, jo, jako by to takhle. Máš z toho nějaký jako dojem, protože mně přijde, že někdy, a já to asi nějaká moje, možná vycházím hodně i z toho ega, že mám někdy tendence jako jak to říct, ne omlouvat, jo. Ale takový ty věci, které jsou striktně jako fuj, jo, napiješ se alkoholu, vybrat se v prdeli, řekneš prostý slovo, končíš prostě karma, něco ti tady sežere, tak je to jako obhajovat v podstatě asi. A já ten alkohol dominantně nevnímám, jako je to za mě určitě fakt mocný duch, s kterým není úplně radno si zahrávat. Pokud ano, tak jako prověří, odsaď podsaď jako super, protože já jsem alkoholismem procházel, byl jsem alkoholik, takže třeba ty zkušenosti docela mám, ale přijde mi, že to je vůči spoustě typům tady těch energií a zejména tomu alkoholu prostě nefér, že se na něj kouká prostě, že to je jenom zlý, jenom spojený s něčím démonským, jenom prostě jako fujky a zničí vás to a paralyzuje a tak dále a tak dále. Je to otázka, no, jako protože já bych primárně chtěl říct, že alkohol je totéž jako všechny ostatní psychoaktivní látky. My jsme jako trošku divní v tom, že tady tolerujeme alkohol a netolerujeme prostě jiný psychoaktivní látky. Jo? Jako proč tahle psychoaktivní látka jako tady být může, ale tam ta ne. Jo? To je něco, co jako nechápu vlastně. Myslím si, že tím trochu, jednak to mluví o podstatě té civilizace, protože já tvrdím, že naše cesta začala narušením vztahu s matkou zemí, což narušilo fungování první čakry a logicky pak potřebujeme alkohol, který vlastně posiluje první čakru. On posiluje funkci první čakry. A protože naše první čakra, ne jako u indiánů, kteří s tou zemí zůstali hluboko propojený, proto alkohol nikdy nepotřebovali, pro ně nebyl vůbec zajímavý, a proto, když se tam objevil a zároveň s tím jim byla odebíraná matka země, tak tam to bylo vidět jako to, co my jsme prožívali tisíce let, to byl nějaký vývoj, tak oni prožili během desítek a stovek let. Jo? Tam je vidět ten týž proces, akorát jako zrychleně a obludně. Jo? Ten, který u nás proběhnul, jako, jak říkám, dlouhodobě a určitou evolucí. Jo? Zatímco tady to byla vlastně, to byl výbuch. Proto my tam vidíme jako svůj vlastní stín.
Ale ještě mi tam jenom napadl příměr vlastně toho, ne vždycky, ale i toho bezdomovectví. Jakože přijdeš o ten domov, přijdeš o tu půdu pod těma nohama. Proto ty lidi chlastají, že? A chlastají. No. Ne vždycky, ale přesně, většinou. No, jako, tam je to ještě zrychlenější vlastně. Přesně tak, tam je to jako naprosto zjevný. Jo, jako. Takže v tomhle smyslu bych řekl, že mluvíme o mocnosti, o aktivitě, o nějaký síle. A když se jí říká spirit nebo spiritus a má to něco spojeného s duchem, tak to rozhodně není náhoda. A myslím si, že jenom potíž. Já teďka zrovna o tom můžu mluvit opravdu jako hodně, asi nevím, jestli nezaujatě, ale úplně z jiného úhlu pohledu, protože já jsem vždycky k alkoholu měl takový postoj, že přijde mi jako, že je dobrý, že je součástí našeho života a když si dám 3-4 piva, tak to v tom nevidím vůbec žádný problém. Jo. A vlastně říkal jsem si, mám alkohol rád, nemám rád opilost. To by asi bylo to, na co ty jsi narazil. Jo? Ten moment, kdy skutečně v určitou chvíli ztratíš tu kontrolu. Na druhou stranu ten alkoholik ti řekne, ale to je to, proč já to dělám. Vím, že dokonce je, zrovna ten Matt Damon má v jednom filmu krásný monolog, co je dobrý na alkoholu. A říká, nejdřív vlastně, že se umírají ty buňky, proto to piješ. Nejdřív umřou ty buňky soudnosti, takže začneš říkat úplný kraviny prostě, jo. Jako, pak umřou ty buňky toho určitého ostychu, takže toho namluvíš strašně moc. Potom umřou buňky tuposti, takže říkáš jenom moudrý věci. Ale vlastně ty piješ proto, aby umřeli ty největší svině, a to jsou buňky paměti. A proto ten alkoholik pije, aby ty buňky té paměti konečně začaly mlčet. Protože ti připomínají něco, co nechceš vědět a na co si nechceš vzpomínat. Paul Newman ve filmu Kočka na plechový rozpálený střeše říká, taky má podobnou řeč a říká, piju proto. A nepovede se to vždycky. Abych došel k momentu, kdy to takhle jako cvakne, a je ticho. Proto piju. To znamená, vlastně mluvíme o tom, že je tady cosi, co ten alkohol nám supluje, co nám vlastně jako dává. Ano, on si za to vybírá ohromnou daň. Ale vlastně nás vede ke stavu, do kterého bychom se stejně potřebovali dostat. Ale bez něj, že jo. Bejt v tom tichu. Vlastně mluvíme o tom těžišti, že jo. O tomhle jako je řeč. A potíž je ta, a myslím si, že jak říkám, to je potíž tý naší civilizace, že toto mi z důvodu naší konstelace respektujeme a tolerujeme. Dokonce Celábek řekl, mě fakt zaujalo, protože jsem si říkal, na tom něco bude. On říkal, naše civilizace vlastně začala někde v Řecku dohodou, že budeme pít víno a vynecháme ty barbarské drogy. Jo, tam někde vlastně, jako, tam už teda už to, jako bylo, už to bylo možné pojmenovat. Jo? Do té doby se to dělo zřejmě nevědomně. Ale to znamená, že k alkoholu tato společnost má, nebo tato civilizace má ohromně silný vztah. A já bych jako to zobecnil, řekl bych, pro mě žádná psychoaktivní látka není špatná sama o sobě. Špatná je závislost na té látce, kdy ona už za mě dělá něco, co bych fakt měl dělat sám. A vzhledem k tomu, že já vlastně jsem tady řekl, že asi před 4 měsícema jsem prošel nějakým docela blbým onemocněním, který mi úplně jako zamezuje jakoby pití alkoholu, tak jsem fakt ohromně spokojený, protože jsem zjistil tolik věcí, které jsem nevěděl. Já jsem si třeba myslel, že mi to způsobuje dobrou náladu. A já mám úplně stejně furt dobrou náladu, jako už jsem měl předtím. Jo. Jako, naopak se cítím jako pročištěný. Jo. A vlastně vnímám to jako fakt, sám bych si to asi nenaordinoval. Ale úplně mě to baví, jo. Takže já bych spíš to řekl takhle. Alkohol nám ukazuje věci, které bychom měli realizovat sami. Takhle bych. Stejně jako ale každá jiná droga. Akorát, že ukazuje každá ta droga jiný trochu věci, protože funguje a vibruje na trochu jiný úrovni. Ale to, že jsme na tom závislí, znamená psychologicky ohromně narušený vztah s Matkou Zemí. A v tom vidím teda fakt problém. Hmm.
protože se o tom často mluví jako o celospolečenském problému, nebo takhle, to určitě něco musí mít nějaký význam hlubší, nebo takhle. A já na alkoholu, jak ho právě jako obhajuju v úzovkách, mám třeba, aniž bych ho doporučoval někomu jako léčebný proces, určitě ne. Tak je to dobrý, za první, když si člověk dá takzvaně na kuráž, to jsou možná pár těch buněk, ty ostychový, to je fajn, protože když si to člověk párká vyzkouší s tou kuráží, s tím alkoholem, tak zjistí, že to jde a proč by to pak nešlo bez toho alkoholu, že někdy to je docela dobrý nástroj, záleží, kdo s ním jako zachází a samozřejmě musí vědět, že to je taková jako fakt motorová pila, která jako je fakt potřeba jí kontrolovat samozřejmě. A neopak mám rád ty stavy ty úplný opilosti. Jo, kdy už opravdu jako mám pocit, že ne, že by tam ta duše přítomná nebylo, ale jak by tam bylo jako jenom ta bytost, v jakém je fakt momentálně stavu, že se předvede jako. Protože kolikrát to víme, že ty lidi, kteří jsou takový, jako že ani o nich nevíte v tom prostoru. Ano. A teď jako nevím, kolik vrstev těch buněk musí odejít, aby se nám projevilo tohle, ale je to v podstatě totální opak toho člověka. Jo, že, anebo v obráceně. Tak ví ty všichni happy, a najednou, co můžete najednou vypozorovat, že on už má celkem schodek sebevraždí dlouhou dobu, protože o tom i otevřeně mluví, ano. Že už na nic jiného ani nemyslí, brečí, zroucený úplně, hejhle. No, ale takže to je vlastně to, o čem mluvíme, že jo? Že, ta, že to, ono to je rozdělené vlastně na tu veřejnou sféru a intimní sféru. A vím, že mě teďka vlastně psala jedna taková moje kolegyně, jestli jako nemůžu mít určitý problém s tím, že i na těch přednáškách mluvím o docela intimních věcech. A já jsem se nad tím fakt zamyslel. Jo. A říkal jsem si, co je vlastně intimita. A myslím si, že ona vlastně narážela na to, o čem teď mluvíme. Tady je veřejná sféra, to znamená to, co může veřejně být sdíleno. A pak je tady intimní sféra a to by nemělo být sdíleno veřejně. Ale já třeba tuhle hranici už dlouho vlastně jako fakt mám posunutou úplně jinam. Protože pro mě jako to, co si ten člověk myslí, o čem teď mluvíme, že je jako skryto, mně teda fakt skryto není. A jsem skoro rád, když se trochu opije a je jako přesně tenhle ten bručoun a najednou se ukáže, jak je to vlastně laskavý člověk a on si jenom myslí, že jeho laskavost by ho uváděla do jako blbejch situací, jo, ale najednou prostě to z něj spadne, prostě on má je laskavý a přesně takovej ten pohodér, sympoš, prostě vždycky příjemnej, najednou se ukáže, co v sobě vlastně potlačuje, že jo. Tak to je asi to, co měla na mysli ta kolegyně, jo, ale já si myslím, že skutečně intimní věc, opravdu intimní, je vztah, který já mám s tou božskou jiskrou a který tato jiskra má vůči tomuto celku. To je intimní, protože do toho často nevidím ani sám, i když se snažím to uvidět. A toto jsou věci, které zůstávají skryté ze své podstaty. A když se jich někdy dotknem, tak to můžeme vnímat jako trochu zázračný vlastně. Jinak jako já osobně za intimní považuji tohle. Ne to, že někomu budu vyprávět o tom, jako já nevím, jak jsem se cítil se svojí manželkou. To je fascinující. A bych dokonce řekl, že asi spousta diváků, co třeba mě znají nebo mě pozorou, tak myslím, že tímhle by mě i jako charakterizovali, jo, tou otevřeností. Protože já jsem si prostě nebral servítky, když jsem zjistil s tím, že když o tom mluvím, co jsem prožíval, že mě se ulevuje, pro mě to je nějaký způsob terapie, že konečně o něčem můžu mluvit. Pak jsem navíc zjistil, že to ještě někoho zajímá, že to poslouchá a ještě mu to může pomáhat. Takže furt tam bylo sobecko, já to dělal pro sebe, ne pro druhý. Pak jsem se tím, že jsem posouval ty hranice toho nepříjemného, protože to bylo to nejhorší, co jsem mohl o něčem takovým mluvit, co se pochopitelně dělo, tak najednou jsem zjistil, že to lidi baví, mě to pomáhá, tak jsem to vlastně jakoby pokračoval. A pak to dostalo přesně tu rovinu, kterou ty si popisoval v tom, když ty se staneš tou hudbou. Já to mám v tom, když takhle hovořím prostě s někým, ať už mám přednášku nebo nějaký seminář, tak to je ono. Tam já nacházím to, co ty asi pravděpodobně si popisoval, ty chvilinky, když seš tou hudbou. A to je něco, co mě bylo bytostně i fyzicky nepříjemný. Když jsem se dotkl až týhle rovin, tak najednou, protože to zase jako tak, co to je? Jo, ty ani nevíš, co říkáš. A lidi koukají na tebe s otevřenou pusou a ty, co jsem řekl? A si to nezaznamenáváš. Ale prostě to takého proudí, nějak myslíš si o tom, nemůžeš si o tom nic myslet v tu chvíli prostě. Říkám, tak to je ono, v tom jsem vlastně jakoby pokračoval, že v tomhle jsem se našel. A ta otevřenost mně přijde fascinující, jak ty jsi to popsal teď. Tak vlastně taky samozřejmě člověk má nějaký, jako si říká, tohle už si neměl, jo, třeba říct. Ale po nějaký době zjistí, že to vlastně je úplně cajk. A tu intimnost, kterou ty zmiňuješ, to je to, co je skvělý na tom, to ani říct nejde.
No přesně. To je podle mě to, co je to nepředatelný, takový no to něco, o čem se furt jako mluví. No vy když spolu, tak ono tam to něco jako, jo, a já bych o tom klidně mluvil, ale to je tak intimní, že to je nepřenositelné. Je to ohromně, ohromně obtížný. Já vlastně jako v tomhletom případě mě napadá snad jediná teda historka, kdo ví, jestli není na závěr. A je taky z té knížky, která už tady byla zmiňovaná, dneska to odvedu vás do Sierra Madre, kde vlastně samozřejmě pro toho Apache přesně ta intimita je jeho vztah k Bohu, že jo? To on vnímá jako něco, co je pro něj velmi významný. A na závěr té knihy je taková situace, kdy on má takovou taky kolegyni, jo? Je to taková indiánka, mám dojem, že několikrát on zachrání život jí, tuším, že se někde zlomí nohu a oni jsou obklíčený těma tou armádou, je noc, ta armáda zapálí ty ohně prostě tak, aby jako vlastně byly od sebe 5 metrů, aby nebylo možné prolézt mezi těma ohněma, protože se je to celý jako osvětlený. Oni vidí, že v tom kruhu jsou tyhle ty 4 indiáni, jedna z nich je tahle ta ženská, má zlomenou nohu. A ten Geronimo udělá to, že přivolá nějaký druh větru nebo bouře, něco takového prostě, jo. A ono to fakt jako změní tu situaci. A ta jedna část toho těch ohňů je fakt jako ponořená do nějakého prachu prostě, jo, kde tam jako ta bouře víří ten prach. A oni prostě odlezou tady tím a on tu zlomenou, tu ženskou s tou zlomenou nohou vytáhne tam odsud. Prostě, takže oni mají, a ona zase jindy zachrání život jemu, jo. Je to, řeklo by se, že jsou jako prorostlí spolu, hodně jako silně. A pak je tam moment, kdy ona někde je, je tam sama, dostihnou jí vojáci a vlastně jako zastřelej. Ona ale není úplně mrtvá. Ona vlastně umírá a jak umírá, tak zřejmě v tom stavu, do kterého se postupně dostává, se prostě objeví ten Bůh, ten nejvyšší. Přijde tam, najednou tam je, ona ho vidí, mluví s ním a on jí říká, potřebuju ti něco ukázat, ještě prostě musíš vydržet. A vezme jí takhle z toho těla ven a odvede jí na takové místo. Je to rokle, takový údolí, ukáže se potom, že vlastně to je skutečně dokonale chráněný a ten Bůh jako ukazuje skrz tuhle ženskou, říká, tohle musíš říct Geronimovi. On přijde, on už za tebou jde. Ty musíš ještě vydržet a říct mu o tomhle místě, jo, protože vlastně to potom ještě dořeknu. A teď ona, když má tu příležitost a teď mluví s tím Bohem, tak mu jenom říká to, co pro toho Apache je nejdůležitější. Žila jsem dobrý život, je můj život v pořádku. A on jí říká, výborný, výborný to bylo. A příště to bude ještě lepší. A ona, jako příště? To ještě jako budu muset znovu a jako, teď, co teda bylo špatně? Jo? A on jí říká, teď to víš, teď si zabíjela s nenávistí. A ona, ale Geronimo taky. To je to malý dítě v tom člověku, Geronimo taky. A on řekne, tohle budem řešit s Geronimem, to vůbec není tvoje věc. A vlastně, tohle mi přijde intimní, tohle mi přijde silný, jo. Tohle bych řekl, že to je, co se člověka dotkne na té nejhlubší úrovni, když to zažije, když se k tomu dostane, když si to uvědomí a může si to uvědomit. Mě tam úplně přesně fascinuje to, někdy mám pocit, když se třeba s někým bavíš nebo takhle, tak opravdu, když ty mu řekneš v podstatě, jako, ty víš, jo, co tě trápí, ty víš, kde máš takový to, co víš, že by si měl, ale neděláš, že to tam fakt každý má? Jasně. To je to intim, čo? Ale o tom už se ani hovořit vlastně nemusí. Proč? To už v podstatě, to je přesně to, čo, co si pak pravděpodobně budeme obhajovat někdy, někde, buchví kde. Nádhera, abych to uzavřel asi, nebo uzavřel, necháme to otevření tím, že to teda rozšířím možná ještě o trochu víc a pamatuju si, že když jsme spolu vedli rozhovor naposledy tady, tak jsme se dotýkli, nebo jsem si na to ptal a ty jsi mi pravděpodobně na to odpověděl, jenom jsem to do té doby nechápal a teď jsem si na to přišel asi nějak sám, nebo nevím. A byla to otázka, kterou jsem kladl spoustě lidem a asi jsem na ní nebyl připravený, nevím, to není důležitý. A týkala se toho, do jaký míry je hranice to, kde já vytvářím svůj vlastní vesmír, život, v kterém se pohybuju, nebo ten prostor, a do jaký míry jsem ovlivňován tím prostorem jakoby zpětně. Jo, přesně v tom jako
myslím, že to byla nějaká ta tvoje studentka, nebo něco si zmiňoval v tom s tím pavoukem, jo? Jestli si myslíš, jo. Tak jako ti bude vysvětlen. Tak tam jsem přesně jako hledal, tak do jaký míry tohle, jako kde to takhle je. A já jsem přišel na něco, co mně stačí, protože mě to uklidnilo. A to je to, že ona tam žádná hranice není. To není jako po svoji rodinu a za tu vesnici to vytváříš, jako, to je opravdu tvoje práce, ale tenhle archetyp, ten už ne, ten už ovlivňuje tebe a předtím se kláň. Tak furt jsem tak jako, protože ono to bylo proměný, ono to bylo tam, pak to bylo tady. A uvědomil jsem si, že vlastně člověk ty hranice jediným způsobem, který tam vlastně dává, taky tam dává sám tím hledáním těch hranic. Tím je on tam vytváří. A o to víc je to nesmyslný. A proto mě to furt tlačilo. Proto jsem měl tu puzení to jako hledat. Jo. Protože na jednu stranu mám pocit, když někomu vlastně doporučuji, zblázni se. Protože když řeknu, tvoříš celý vesmír, tak jako mu dávám návod na to, aby byl příští týden v pakárně samozřejmě. Že jo. A nebo obráceně, nezmůžeš tady vůbec nic, jako představ si ty síly tady kolem nás, ty archetypy, no boha jako takovýho, cokoliv, jako, co ty tady chceš jako zmoct, jako osudy a tohle. Jo, a furt říkám, ta kurňa, jako, a kde u koho to jako nastavit, aby jako věděl kudy. Říkám, ty lidi, to tam není prostě. Tam, kde jsem to hledal, tam jsem to v podstatě jako ne nalezl. A tam je to vždycky jako minulo. A ono tam vlastně nikdy nebylo. Máš něco podobného? Jako, že jo, samozřejmě. A myslím si, že to v tom, co ty jsi vlastně, jak ty jsi teď o tom mluvil, tak už vlastně je jasně naznačený, že ta cesta vede k tomu překonání té duality. Tam, tudy to vede. Protože dokud to je duální, tak vlastně to pořád bude i ambivalentní. Nemůže to být jiný. Ale ve chvíli, kdy... A jasně, že to směřuje k tomu, aby dualita byla překonaná, protože prostě ta dualita je obraz, jo, něčeho, co nás má učit. Ale ve chvíli, kdy jsem synchronní, to znamená v jednotě, tak tahle otázka mizí. Ten prostor je tvořený tak, jak je tvořený. Ta mentalita je tvořená tak, jak je tvořená. Já jsem vlastně jako, já bych řekl, že bych si připadal spíš jako vozataj, který řídí směr, jo, jako, ale ten záleží samozřejmě na dalších věcech. Kudy půjde vítr, jestli tam bude skála, jestli se kola budou točit, prostě to všechno je podstatný a patří to do toho, že jo. Ale myslím si, že já jsem se o tom bavil s jedním mým kolegou a říkal jsem mu, člověče, já mám dojem, čím dál silnější dojem, vlastně, že tady není žádná právě hranice. A on říkal, a říkal jsem mu, a můj sílící dojem je, že prostě to, co potkávám, jsem fakt já, ne jako ego, ale ta podstata. A on říkal, no, jako co by tam mělo být jinýho, než to, čím to začalo. Ta jednota. A pak je tady nějaký roztříštění, já nevím co, vše, ponížení, povýšení, blabla. A na konci je to zase jednota. Tak jo. A ti moc děkuju za to, že jsme měli možnost spolu takhle jako sdílet. Moc jsem si to užil, moc jsem se na to těšil a super. Říká se, že očekávání přináší pouze zklamání, v tomto případě ne. Já jsem byl rád, že jsem tak jako vyvanul do toho prostoru nějakou přirozenou nervozitu, takže úplně v pohodě. Moc děkuju. Pro mě to je hezký setkání a jsem za něj rád. Doufejme, že odlesk toho setkání může potěšit i někoho jiného. Tak jo, děkujeme i divákům, mějte se krásně, ahoj. Ahoj.